Já tuším vše. Vás urazí mé tajemství, jež se vám vzdává. A vaše hořkost pohrdavá se v hrdém zraku odrazí. Co chci? Proč spěchám odhalit vám duši svou tím dopisem? Jaký podnět může být i pro zlobný posměch dávám v něm? Když tenkrát maně jsme se střetli, já zahlednu v váš úsměv světlý, té něze bál se věřiti a známé city popíraje, i když má volnost ponurá je. Přec nechtěl jsem ji ztratiti. A co nás rozloučilo dále? Nebohý lenský v oběť pad. Všeho, co miloval jsem stále, já musel jsem se tehdá vzdát. Všem odcizen a cizí všemu, já viděl v klidu volnosti, náhražku štěstí, radosti. Jak zmýlil jsem se ke zlu svému. Ne, každou chvíli vidět vás, být vaším stínem, který vnímá rty v úsměvu, váš něžný hlas, očima zamilovanýma, jen vnímati, jen duši pít, váš zjev, v němž božstvo tuším kvésti, vám před očima v mukách mřít a mizet, zhasínat. Toť štěstí. Jen přelud je to. Nazdař Bůh se vleku pro vás, nevím kudy. Mně drahý den i chvíle tuch, ale jen v marném běhu nudy uniká čas mě souzený. I tak je těžký, skalený. Já vím, mé dni jsou vyměřeny, abych jim dodal trochu ceny, už ráno chci být ujištěn, že jistě uzřím vás ten den. Jak nemít strach? V mé prosbě tiché, že vaše přísnost uvidí jen rozmar z chytralosti liché a s odporem ji odklidí. Kdybyste znala, jaká trýzeň je v krutém ohni lásky mé, i v rozumu, jímž horkou žízeň své krve věčně krotíme. Chtít kolena vám objímati a v prachu zalít slzami svou zpověď. Lítost svou vám lkáti, vše, co v klidu nedá mi. A přitom všem se chladným zdáti, nezradit okem, slovem cit, předstírat v rozhovoru klid a s úsměvem vám naslouchati. Jsem u konce však. Nebudu se sobě vzpírat v marném zdání. Vím, nemohu již, jste má paní, vzdávám se svému osudu.